Se mnou je herec Vojtěch Vondráček. Náš rozhovor běží 14. března, a já trošku se bojím vlastně zvát do divadla, protože celé naše povídání vzniklo kvůli tomu, abychom zvali do divadla na zábradlí, kde tuším 21. února byla premiéra inscenace Kiem po kebuli. Hmm. Ale tak nicméně můžeme o tom mluvit, protože tak určitě přijde pro den, kdy to můžeme. To <laughs> jasně, jasně, jasně. Jenom nemůžeme zvát na konkrétní reprízy, takže ano, se omlouváme našim posluchačům. Každopádně Kiem po Vy tam hrajete jednu z hlavních rolí, ale řekněte, O čem to je? Co to je za představení? Jedna z hlavních rolí. Já myslím, že tam jsou i vlastně jenom hlavní jenom role. Jenom hlavní role. Jenom hlavní role s tím, že nejhlavnější role je vlastně Augustina Štrobacha, kterou hraje Štěpán Lustig. A uh, co to je za představení? Mm -hmm. Co to zeptal? je za hru nebo o čem to je? No, je to tak, jako je to, je to o uh, cestě vlastně misionáře Augustina Štrobacha. Uh, je to jako v zásadě v zásadě jde vlastně o to jaký uh, jakou Jakou, jakou, jak, jak jsme se vlastně jako Češi zasadili o, o šíření nějakou... Křesťanství. O šíření křesťanství. Nejenom jenom křesťanství, já myslím, že to je uh, obecně téma k, k, kluku Petra Borise a te Petra Borise. Petra Erbese a Borise mm -hmm. Jedináka. Uh, vlastně jakou stopu nechávají Češi jako ve světě. Což právě tady jsme tu stopu zanechali hodně daleko, no, na Mariánských ostrovech. A uh, vlastně... A za to ten misionář dostal jen pokebuli. A za to ten misionář, ano, Augustin dostal právě kým pokebuly, protože protože, ale jako z těch dopisů, ze kterých jsme vycházeli, tak v těch dopisů, ze kterých jsme vycházeli, tak tak jsme vlastně nebo jsem pochopil, že že on za to nějak moc jako nemohl, <laughs> protože vlastně přijel už, přijel už na místo, kde, kde víra byla pevná a přijeli tam jenom lidi, kteří chtěli přesvědčovat, přesvědčovat o své víře. Nicméně ten Augustin v Strobach, myslím, že nebyl, nebyl tak násilný jako ty před ním, kteří, myslím, to, to už si vymýšlím, teda mm, jo, ale ale jsou to je jako do mě hypotéza hypotéza je, že vlastně ty lidi ty, ty uh, misionáři před ním si myslím že byli jako násilní a myslím si že vnucovali víru vlastně mm když to ten Augustin už ne, ten Augustin byl vlastně něžný, nicméně už vstoupil. Už to schytal vlastně, za ty předchozí. Už to schytal za ty předchozí. Ty předchozí to schytali teda taky, ale myslím si, že ve většině případů právem, že, že to opravdu, opravdu, bylo násilný. A Augustin vlastně už přišel jenom do prostředí, kde už je vytvořená nenávist, nenávist k bílým křesťanům. Že? Takže i přesto, i přesto, že, že on vlastně se chtěl podělit o, o, svoji víru a zároveň, myslím, mu vychází to z těch dopisů, že byl ochotný naslouchat i jejich víře a, a vlastně sám byl zvědavý, jestli třeba, třeba svoji jeho víra je tak pevná, aby ho nepřizvědčili oni nakonec. Tak to mě přijde, v tom mě přijde jako zajímavá ta postava na Augustina. No. A, je to, a to představení je vlastně, to představení uh, má vlastně, z, nebo v tom, tam jsme zvolili jako barokní prvky, které jsou vlastně čistě mm -hmm. vyprávěcí. A, a uh, je vlastně odvyprávěný v největší jednoduchosti ten příběh a je to tak operličkovaný uh, o různý, o různý uh, živý věci, který, který myslím, že člověk jako pocítí, pocítí přímo v sále. No. Posloucháte rádio Praha s Lenkou Vahalovou a taky svým hostem, to je Vojtěch Vondráček. Ještě stále. A teď pojďme do televize, protože jste dostal nabídku a natočil Stockholmský syndrom. A tam jste teda měl taky jednu z hlavních rolí. A tam jste hrál. já nevím, jak to říct slušně, ale pěknou svině. <laughs> jo, to je pěkná svině. No. no já jsem to... Uh... Já jsem to teda i pak z reakcí ještě dostal zpátky, že hodně, hodně lidí psalo a, a říkal jsem si, že už bych mohl normálně stát frontu na facky, protože a já jsem byl pyšnej, protože. A z vašeho pohledu je to třeba jako největší nebo nejvýraznější role, co se týká třeba tele, televize? Televizní určitě, no. Televizní určitě a to, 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 je, jako... určitě. to je to jasně určitě, mm. no. A e byla to hlavně první jako role, kde, kde, jsem si to vlastně mohl jako opravdu postavit celý, že to, A jak na vás Dan Svátek přišel? Dan Svátek, my jsme se, myslím, že jsme šli, a víte, že já už nevím, já jako myslím, že jsme šli úplně normálně jako přes casting, přes casting. ale bo, jako vím, že jsme se nikdy předtím nepotkali. Já jsem teda viděl uh, úsměvy smutných mužů, <tějí> Ne, houby, já jsem ty úsměvy viděl, jasně, já jsem totiž Danovi sliboval, sliboval měsíc natáčení, že se na to už konečně podívám, takže jsem je nemohl vidět předtím. Jo, a pak jsem se na to podíval a byl jsem z toho nadšený. Ale tady jsem byl rád, což bylo hezký, že vlastně v půlce natáčení jsem se, jsem, step, <laughs> jsem step, protože Dan na mě jako působil jako skvěle. My jsme se potkali, jo, tak už vím, jak to bylo, teď jsem to vyhrával v paměti. <laughs> takže jsme se normálně přes casting a tam, že Dan tam na mě jako působil skvěle a, a věděl jsem, že, že jsem prostě mi s ním bude jako dobře pracovat a věděl jsem, že to téma je jako strašně těžký a, a, a to vlastně je vlastně důležité téma a je aktuální. To, je, je, to, je to důležité aktuální. a což právě mi i uh, potvrdila jedna, jedna zpráva uh, od holky, já se k, k tomu se dostanu, mm -hmm, mm -hmm. no a pak vlastně bylo, bylo, dobrý, bylo dobrý vlastně po měsíci natáčení zjistit, že je trošku trapný a, a nemá se to dělat, jo, má si člověk zjistit, s kým dělá, <laughs> ale, ale že vlastně po měsíci natáčení objevit ty úsměvy, jako mm -hmm. podívat se na ně konečně a já jsem se druhý ráno, já jsem na ně koukal ještě v Ostravě na hotelu a Druhý ráno jsem šel na ten plac tak jako s takovým klidným pocitem, že teda... Už že teda, víte, kdo už, je tam svátek. <laughs> tam zpátek. No a ta zpráva od té holky, co jste chtěl říct? No byla mi, no přišla mi, přišla mi taková pro mě teď teda, teda slečno, která mi to psala zdravím a doufám, že se má dobře, protože mi přišla zpráva od holky, která si vlastně neprošla úplně obchodem s bílým mm -hmm. masem, to by asi ta zpráva vypadala trošku jinak, ale, ale prošla si vlastně asi teda z toho, co jsem tam četl v té zprávě, tak si prošla velice hrubým zacházením ze strany chlapů. Mm -hmm. A setkala se prostě jako opravdu, opravdu s odporným zacházením. A v té zprávě jsem četl, že že si ani dneska nepřipadá moc hezká což teda bych chtěl teďka, jestli poslouchá, tak jak bych chtěl říct, že, že člověk je prostě krásný, ať si prošel čímkoliv. A jestli se na sebe kouká do zrcadla, má pocit, že má, že má, tady trošku něco většího, tady trošku něco menšího, takže to je opravdu strašně špatný pocit. A je to úplně jedno. A je to, je to úplně jedno. No a tahle ta zpráva mi vlastně, protože na konci té zprávy teda psala, že že je hrozně ráda, že jsme to ukázali vlastně poměrně, poměrně v plný míře, mm -hmm. protože e, a psala tam ráda o tom, že se nám vlastně podařilo ukázat ty, to drobný vlastně násilí, to drobný mm. jakoby zacházení, že jsme tam nešli do extrému, nešli jsme tam e, jako myslím teďka ve vztahu vlastně Elizavety mm -hmm. a, a mě, e, což znamená teda oběti a, a únosce. A e, že se, nám, že se nám, vlastně jako podařilo, podařilo vy, vykreslit ten, ten právě ten div, divné napnuté jako vztah mezi mm. těma lidma, mm. který není tak vyhrocený, není, není tak prostě, není tak šílený. Jako. A no i když pravda je, že, že samozřejmě tam jako Elizaveta je brutálně zmlácená, že jo? jako je hned vidět, že má na sobě šrámy a tak. Nicméně ten Lukáš vlastně, ten Lukáš, ta který tam, ta moje postava, tak uh, vlastně přímo k té jako přímo do očí se k ní vlastně hrubě jakoby, což myslím hodně nadneseně teďka, protože jako hrubý je, ale, ale myslím jako fyzicky hrubě vlastně nechová. A vlastně to pak už může dojít jako do fáze, kdy, kdy stačí, že se vám ten člověk dívá hezky do očí a, a vy nevíte, že za těma očima je prostě schovaný, schovaná totální jako totální odosobněnost. A to prostě to vlastně, ten Lukáš jako je dobrý herec. No. Mým dnešním hostem byl herec Vojtěch Vondráček. Moc děkuji, že jste přišel a ať se daří. A já děkuji za pozvání, ať se daří taky.